Zdravím všechny zaklínače, zaklínačky a jim podobná monstra. Já jsem Natla a nahráváme si tady Geralta z Rivie, řezníka z Blavikenu a pasovaného rytíře z Rivie. Tak pokračujeme a udíváme, co se tady dá dělat. První co asi, tak se podíváme na nástěnku. Jelikož, jehle, nějaký loot. Loot berem. Loot je to nejdůležitější v celém zaklínači. A u pojitníků. I když nástěnka. Možná by se tu našla práce pro zaklínače. Jasný, chápem nástěnku. Vývězky a tyhle ty píčoviny. Všechno sebrat. Pardon, můj pes tady dělá bordel. Takže možná uslyšíte nějaký šumy z pozadí, který něco kouše, trhá a drbe se. Tak, co jsme to sebrali? Kuli... Blablabla. Ježíš, tady toho je. To je výuka. Kuli. Tak, co tady máme? Lineárné stvůry. Další. A tohle. Dobrý. Tak, co nám povíš třeba ty blinkáři? Moment. Pardon. Můj pes je trošku magor. Tak, co nám povíš, pane blinkáři? Vítej. Buď zdrav. Nemohu se dostat se zbožím do města a přitom tam mám ženu a děti. Nemůžeš jít za nimi. Vizimské brány jsou kvůli moru zavřené. Pro obchod není nic horšího než epidemie. Holt, musíme čekat. Většina nemocných již zemřela. Pořád ale ještě řádí bestie a bandité. Můžu se tě na něco zeptat. Co je? Tak na co se zeptáme? Povíš mi něco o tom moru. Je to nějaký druh Černého moru. Raději se vyhýbám všem, kteří jen trochu vypadají nemocně. Ty se nebojíš? Jsem vůči infekci imunní. Děda tvrdil to samé. A ty vzedy, že prý byly jen obyčejné nežity. Budíš mu země lehká. Co je? Jsou v podhradí nějací bandité. To si piš. Říkají si domobrana a vybírají úplatky. A možná se tu objevila i nějaká sekta z Vizimy. Nosí ti lidé znak Salamandra? Nevím, nepotkal jsem je, ale velebný pán to bude vědět. Zeptám se ho. Co je? Co víš o bestii? Slyšel jsem, že o ní mluvili jako o přízraku. Vždycky se z ničeho nic objeví a vraždí ty, co mají špatné svědomí. Zajímavé. U královských úředníků by ta potvora měla hody. Slouží ještě další duchové v podobě ohařů. Zeptám se místních. Co je? Kolik se budeme smít? No tak, kolik máme u sebe goldů? Moc ne teda, 14, 200, 300. No moc toho není. Děkuji ti za rady. Podíváme se, co vám řekne tady pan Žoldák. Aha, to jsem já jenom, neboj. Jen co se dostanu do města, budu si stěžovat dvořanům krále Foltesta. To je tak jediný, co můžeš, kamaráde. Koho tu ještě máme? Co jsme se mohli koho zeptat? Hej, něco? Na pomoc řádu planoucí růže. No takže, vojáci nám nic neřeknou, evidentně. Nějaký, to je tenhle typek. Nesnáším to tady. Se přestěhu někam jinam. Kde je problém? Prostí lidé toho vědí hodně. Zvláště ti starší. Někteří se za pár drobných o své příběhy podělí. Tak mi něco řekni, já ti dám asi 50 centů. Měl bych si pospíšit. Pijan. Co chceš? To všechny cizince vítáte takhle příjemně. Všecko je stejná pakáž. Bestie nás dostane všecky.
Rád jsem si s tebou pohovořil. To musíme oslavit. S Bohem. Oslavil bych chtěl chlastat. Tak, co se tady dá sebrat určitě ještě? Mrtvolka. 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 Nic tady nevidím. Tam nemůžem. Kdybych to rád prozkoumal. Nějaký kytí mytí tady, ne? Tak se podíváme dovnitř. To jsme vybrali. A jdeme hospody. Vesnická hospůdka, paráda. Jasný hospoda, hostil se. Tady se někdo běje. Vítej, krasavče. Vidím, že jsi unavený. Hej, nejsi ty ten, co zachránil to děcko u brány? Tak se to nějak přihodilo. Přihodilo? Kdyby se tak místním chlapcům občas něco takového přihodilo. Co si dáš? Dal bych si pivo. Pivo. Hned ti ho donesu. Jsi hrozně nemluvný. Díky a omlouvám se, tvá krása mě připravila o řeč. Rozhodně umíš lichotit, krasavče. No. Věcí tu má požehnaně, ale my jsme trošku chudí. Takže si pivo nedáme. Cocktail. Hráč. Vsadím se, že máš velký štěstí v kostkách. No, trochu hrát umím. Pane, já bych tě nepodvedl. Jde mi jen o čestnou hru. A proč zrovna se mnou? Risk je můj denní chleba. Bylo by mi ctí si s tebou zahrát. Jenže já mám kapsy prázdné, jak kovářské měchy. Hrával tu se mnou jeden lovec, ale už jsem ho chvíli neviděl. Určitě si ho obral, tak se neděl. Potrpěl si na vysoký sázky. Ale kostky už ho od začátku neměly rády. Dá se hraním v kostky vydělat na živobytí? Přijde na to, s kým hraješ. Ve Vizimě jsou sázky určitě vyšší. Kde ve Vizimě se dá hrát? Jestli jsi dost bohatý, zkus nový narakord. Nebo u chlupatýho medvěda, pokud na to máš nervy. Co to bylo za lovce? Nikdy jsem neviděl nikoho s takovou smůlou. Prohrál spoustu orénů. Na to pozor. Jen co skončí s milováním, vrátí se pro svý zlato. Myslím, že ne, pane. Kvůli dluhům se určitě musí držet stranou. S Bohem. Já jsem teď zahrál ty kosky. Co? Ne? Vážím si těch, co umějí riskovat. No, tak ty se si nezahraješ. Nevadí, co ty? Možná se přidám ke Šmarovi, vyrábí bajky. Ty jsi se mnou, Loka. A tak jo. Co to je, vlašťovku určitě, dáme se s tím pivo. Točilo, ne? Začínáme toho mít dost. Ty jsi trošku voupětej. Kuřata umírají na hor jako mouha. Je, jaký filozof. Prostě poslouchej. No, dobrý. Poslouchám. Tady něco? Nem? Se můžem podívat. Co, kde se tady dá ukrást? Tady máme pytel, pytel něco. Co chceš? Pivo. Takový jako seš ty, tady mi neradí. Chtěl jsem pivo. Už došlo. Dobře, podívám se, jestli ještě něco není. Děkuji ti. Pij rychle, zavíráme. Ještě jednou a naštvu se, krčmáři. A to asi nechceš, že? Ne. Dobře. Postarám se o své a už mě víc neuvidíte. Co chceš? Proč tak ponuře? Co to? Známe se snad nebo co? S cizíma se nebavím. A za pět orenů. Za pět orénů znám i krále Foltesta. Já nemám prachy. Nejhorší ze všeho je mor. Tolik lidí pomřelo. A dlouho umírali v bolestech. Přes 3 měsíce bylo slyšet nářek. Nebýt velebného pána, všichni bychom se zbláznili. Není se co divit, že na cizí křivým okem koukáme.
Nevíte, jaké to je, když rodina a všichni okolo na mor umírají. Velebný pán nás zachránil. Celý den jídla ani vody se nedotknul, k věčnému ohni se modlil a byl vyslyšen. Naložil nám pokání, abychom se hříchu zbavili a víru posílili. Nejdříve jsme od hříchu a nečistot vlastní domy očistili. Pak k nám promluvil Řka. Dobře jste učinili, že jste své domovy od hříchu očistili. Vím, že to nebylo lehké, vím, že to byli vaši příbuzní. Ale věčný oheň na nás seslal zkázu jako trest za hříchy. Vy jste čistí, vy budete žít. A my uvěřili. Potom jsme na dvůr vyšli. Mráz byl nemilosrdný a my na kolinách kolem vesnice prošli jako pokání. Při pěti kapličkách modlili jsme se. A dalšího dne ve vsi bylo ticho, tichoučko, jako by všichni spali. A od té doby bylo méně nemocných, jen několik rodin pomřelo. Díky za poučnou historku. S Bohem. No, asi trpím morem, protože mám nějaký kašlík. Musím tu formuli ještě promyslet. A ještě s tím pokecáme, ale všeho do času. Alvin! Ty jsi mě zachránil, viď? No, pomáhal jsem přitom. Zajímalo by mě, co teď se mnou bude. Čekáš, až přijdou tví příbuzní? Ne, moje rodina už nežije. To je mi líto, hochu. Sotva jsem je znal. Tak, pokecáme ještě se Šaní. Chtěl ses mě na něco zeptat? Aha, my jsme si pokecali. Co máme tady? To se asi budeme být. Rozdáme si to? Máš nějaký prachy? Něco mám. Každá sranda něco stojí, jak se říká. Uvidíme. Tak si poradím. Dám ti přes hubu. Rychle si uděláme jak pojený. Zpříjme nějaký questík. Fatalita! Komu bych tady tak mohl dát potlamy? Tak dělal ten nepředváděj se. Zase jsem prohrál. To jsem si mohl myslet. Tady máš prachy. Co ty, až jaký po hubě? Chceš na kl... Keci jsou furt stejný, tak si dej. Na kopu ti prdel a ještě na tom vydělám. Uvidíme. Všemi oblíbená hláška. Na kopu ti prdel a ještě na tom vydělám. To ještě po hubě. Ten soubojový systém na ten box je takový zvláštní, ale rychle vydělaný prachy. Jen do mě, stačinko. Fatalitka, stejná. A Geraltova radovačka. Jo, děkuju. Vyhrál jsi, přivandrovalče. Seber prachy a nech mě být. Tak, to by tady asi stačilo. V tom boxování, to si můžu udělat za, mimo záznam. Ježíš, no je level. Ještě pokecáme s krčmářem, teda. Co se dozvíme? A pojďme se zabít. Co chceš? Máš pokoj. Pro tebe 5 orénů. Zatím ne. Zatím ne. Počkej, nesedej si, já chci kecat. Je hajzl. Hledám někoho, kdo tady bydlal. Podívej se mezi stoly, ale v noci chodí hosté do svých pokojů. V tom případě musíš přijít ráno, jestli si s nimi chceš promluvit. Rozhlédnu se kolem. Co chceš? Jsem zaklínač. Fuj, u věčného ohně. Našla by se pro mě práce. U mě ne. Zeptej se velebného pána. Dobrá. Promluvím si s ním.
Co chceš? No nic, asi už. Já mám ještě nějakého bylinkáře. Kdyby mohl mít nějaký úkol. Siunce optima mater, kapka roztoku rtuti. Omlouvám se, zamyslel jsem se. Buď zdrav. Vítám tě. Já jsem Kokstín, alchymista. Zaklínač. Geralt z Rivie. Zaklínač? Nakolik si tak ceníš možnost prozkoumání tvého organismu? Na to bys neměl. Okázal bys vědě velkou službu. Rozumím. I když jsem si tedy myslel, že si cenných vědeckých poznatků vážíš víc. Vážím si vědy a vědců. Alchymisty nevýjímají. Totéž ale očekávám já od nich. No a co bys řekl na posmrtnou pitvu? S takovou mě ten respekt k alchymistům brzy přejde. Dobře, dobře, omlouvám se. Co pak tady máme? Tak si pokecáme, ještě už kecáme. Nevypadáš jako místní. Bydlím ve Vizimě. Vracím se z velkého kongresu alchymistů, pyromantů a geomantů. Oxenfurt je nádherné místo, zaklínači, kolébka vědy. Nepochybně. Došel kongres k nějakému konkrétnímu závěru. Byla to úžasná zkušenost. Předložil jsem svou práci o konkrétnímu. Kongresy se neorganizují za účelem rokování o něčem konkrétním. V tom případě nechápu, jaký to má smysl. Věda je jako velká řeka. Samý proud, vír a zrádná mělčina. Samotný lodník nemá nejmenší šanci odhalit všechna tajemství řeky od pramene až k ústí. A tak zajede do přístavu a podělí se o své znalosti s jinými lodníky. Při té příležitosti se ožere jako prase a zbytek peněz utratí v bordelu. Už je mi to jasné, jak to s tou konferencí asi bylo. Věda je jako velká řeka, nekonečná, neprozkoumaná. Promiň, zamyslel jsem se. Nic se nestalo. Mluvil jsi o svém návratu do Viziny. Ano. Nebýt karantény, nestrácel bych čas tady v krčmě. Čeká mě nesmírně důležitý výzkum. Ve vzduchu visí převratné objevy a já tu marním čas a prolévám hrdlem alkohol. Navíc mizerně vydestilovaný alkohol. Poslal jsem zprávu příteli, kolegovi z alchymistického kruhu, aby mi vyřídil gate. Tak to ti přeju hodně štěstí. Děkuji. Musím je přece pustit dovnitř. No. Tady jsme si to jak prošli, pokecali. Dali jsme si parák, pívečko s pijanem. Tak teď se půjdeme podívat ven a zabijeme aspoň nějakou příšeru. Už tady jsme. Kluci, pustíte mě ven. Co ty tady? Lidé se třesou při pomyšlení na bestii. Tak ať tady nemyslej, to je přece úplně jednoduchý. Dveře. S mečem běháme rychlejc, myslím. Tak se podíváme po okolí teda. Už tady jsme. A je. Mám hubě. Ty je ošklivá. Ty nejsi bestie, ty jsi ten Bargrade, nebo jak se tomu říká. Si levu děkuju. Ty lůťando. Ohníček. V ohníčku se dá spinkat. Utek. Pejsku. Co tady máme? Zamčené dveře. Tak tam asi nepůjdem. Tady prší nějaký ten? Nějaký vločky? Jsi co zač? Strašák? Kam utek ten pes? Jsi bouda. A v boudě asi nic? Škoda.
Boudě většinou bývají psí, ne? Tak podíváme, co pak máme tady? Odova chalupa. Co pak, pane Odo? Tady něco je lutnu, mě se neboj. Podle toho, jak je zakrvácená a posekaná, patřila tahle zbroj bojovníkovi. Jenže tenhle tlusťoch určitě držel častěji korbel než meč. No, vypadá mu to. Něco držel. Možná nejen korbel. Kdo tam? Jsem zaklínač. Zabývám se hubením potvor. Proč lezeš ze zbraní do mýho domu? Nemám nic, co bys mi mohl ukrást. Uklidni se, neublížím ti. Já už jsem ukradl. Chci se jen na něco zeptat. Nic nevím a s cizími se nebavím. Jsem Geralt. Teď už mě znáš. Tak se se mnou napij, pane Gervante. Rozumíš? Kdo nepije, špehuje. A já špiony nerad. Napijem se. A je, je. Zapomněl jsem na nejdůležitější. U velebníčka jsi byl? U jakého velebníčka? U jakého velebníčka? Táhni pryč, přivandrovalče! Tak jo, jdu. To je hajzl, aspoň že jsem mu tam vybílil toho pokoj. Když tam žádný neměl. Ale to nevadí. Hele, to je nějaké lutí. Umři. Dobra se držovat za zabíjením takhle blbejch pejsků. Dej mi lut a já se zase půjdu. Papa. Buffík. Bláznivý buffík. Vstup do nové oblasti. Hele, tady to vypadá nějaký pruser. Koukneme se tam. Buď trochu drsný. Ty jsi nějak divoká. Kam drhaj? Aha. Babi, jak moc jsi drsnej? Dost. Babička mi říkala, že se nemám bavit s cizinci. Tak ne, no. Starý. Jen tak projdu. Zamčený dveře. Trošku tady polutujem. Bafik. Umřel. Ona se mnou plní nějaký quest asi. Ale nevím, proč je to takhle jako... No, nejedno. Dobrý, nejde se mnou. Jsem si myslel. Takže tady to je taková kaplička. Věčného ohně od pana Belemného pána potřebujeme získat svíčky, aby jsme ji mohli zapálit. Co pak máme tady? Místní lovec. Máš. Tady pěkně ty nahě. Co bych ti tady mohl ukrást? Nevypadá to. Tak aspoň pokecáme. Vítej, zaklínači. Jsem místní lovec. Buď zdrav. Divíš se, odkud tě znám? Ne? No to nevadí. Co potřebuješ? Nějakou prácičku přece ne, jako zpínač. Hledám nějakou práci pro zaklínače. No když už jsi tady, povídá se, že na břehu jezera řádí nějaká příšera a požírá sedláky, kteří se vracejí pozdě domů. Možná se v kryptě usídlil ghoul. Nejdřív mi řekni, kolik za to dostanu. Vy zaklínači neděláte nic zadarmo, co? Zap tu potvoru, dones mi důkaz a já tě štědře odměním. To vyšlo. Můžeš mi trochu popsat tu obludu od jezera?
Vím jen to, že loví v noci u jezera a zabíjí lidi. To je dobrý popis. Jak ta příšera skrypty vypadá? Řekl bych, že to bude obyčejný ghoul, ale kdo ví. Podívej se sám. A podle mě to bude alghul. Prozradíš mi, kolik ti platí za utopence? Ne, je to mé obchodní tajemství. Dej pokoj, děláme přece stejnou práci. No, zdá se. Tak kolik tedy? To je různé, ale průměrně tak 80 orénů. Já to věděl. Hned jsem tušil, že s těmi cenami není něco v pořádku. Klid, zaklínači. Takový pokrok. Jen zastaralí zaklínači ještě pracují za almužnu. A ještě mi nadávají do mutantů. Jaká práce, taková mzda. Co s tím chtěl říct? Ale nic. Zbájzliden. Jaká práce, taková mzda. Práci mám dobrou. A vy jste všichni škrtí. Nehorázní ty lidi tady. Další kaplička. Co půjde tudy? Hele, dva psi. Tak jednou dáme na hned. S tebou si pohrajem. Tamhle vidím, že tam máme nějakýho novýho animáka. Asi ghoula. Na něj budeme asi potřebovat jiný styl útoku, ale... Čtem pes mi dají šlefurt. On mi tady nevytáhnu toho ghoula teď. A jdem na něj. Pojď. No jo, stačí tenhle útok. Zabijeme ghoula. Ještě psi do toho. Ne. Snad neumřu, pomoc. Nechte mě. Pomoc, já se bojím. Nemám životy. Kde ty bestie? Asi si dáme nějaký elík. Tady třeba. Vašťovku. Ale jeď, utíkej Geralte, ty blbečku. Budeme to tady s nima přehánět. Si pozabíháme. Kam nám zmizel ghoul? Kam zmizel? Ghoule. Si děláš pedel. Zdrhnul. No já málem taky. No já jsem taky zdrhnul, protože jsem dostal pěkný přes prdel. Což je nehezký. Já bych ho asi zabil určitě. Ale kdyby mi dozad bargeist neskočil. To se mi nelíbilo. No kdyby mají ty jinýho ghoula. Vašťovku jsme si dali, jaká regenerace tu bude. Hele, tamhle nějaký něco mocí. Jo. Tak, provedli jsme rituál magie. Tady leží nějaká mrtvolka. Ale má u sebe dost dobrý loot.
Tohle nechcem. Nebo to seberem? Nebo to nemůžu sebrat, já bych to nejradši prodal. Kolik toho máme v inventáři? No jsme skoro plný. Není místo. Pokračujem, prozkoumáme si trošku tady tu oblast. Ajeje. Někam zmizel ten třetí Bargast. Co to mám za hru, když mi mizej animace? Nebo umřel? Asi jo, protože jsem se pustil třetí ostatky, co jsem sebral. Tak tohle to byla bestie. Jsme se s ní seznámili, vypadá docela červeně, oranžově. Aha, kruh živlů. Co pak máme tady? Vstup do jeskyně. No, teď tam nejdem. To ještě nemáme dostatečné životy. Budeme se tady chvilku toulat. Koukneme na mapu. No to je dost místa na prozkoumání. A běžíme, gráte, utíkej. Jo, je to všude stejný, s mečem běžíš rychlejc. Tak. Těžký styl. Lehký styl. A kombinace. V těch barákách je určitě nějaký loot, ale to si můžu prolootovat mimo záznam. Se tady nebudu ukazovat, kde co všechno je, možná, že tam bude něco zajímavého, že udělám jen takový lehkou vsuvku a pak udělám solo nějaký záznam. Zamčené dveře, já jsem chtěl do sklípku, na pivo, do hospůdky. Kde zařval ten pes? A do prdele. Pojď. Čubo. A nebudem se s tebou zabývat. A lucíme mu. Hele, jaký poutník. Kupec. Co mi řekneš? Prokletí elfové. Valerky zase útočí na karavany jako za vás. Tak je nechte bejt. Musíš víc šetřit. Známe se? Možná. Ztratil jsem paměť. O tom jsem nikdy neslyšel, ačkoliv je to možné. Zejdi za tou malou medičkou, třeba ti pomůže. Šani mi pomoci nedokáže. Škoda. Jasně, už si vzpomínám. Geralt z Rivie. Najal jsem tě v Novigradu, abys zbavil mé skladiště Garkainů. Když to říkáš. Neměl jsem dost peněz, ale stejně si mi pomohl. Tak to jsem asi měl dobročinnou náladu. Mým obchodům se daří, takže ti mohu ten dluh splatit. Peníze by se hodily. Tady máš 100 orénů. No to je náhodička. Penízky to je darmo, nějaký starý kol. Nemám. Musím za starým pánem, abych tam dal ty. Dáň si meč a běhej rychlejc. No, koukem, seznámíme se s panem Velebníčkem. A asi to tady zapíchnem. Stůj ty, no, co jsi vlastně zač? Jsem zaklínač. A my jsme domobrana. Tak já půjdu. Musíme se podívat, zda nejsi nemocný. Mám imunitu.
O imunitě nic nevíme. Musíme tě zkontrolovat. Tak co? Vypadáš divně, ale zdravě. Pokračuj. Tak s Bohem. Vypadáš divně, ale zdravě. Tak, kovýho lůtu, kaplička. Je tu spoustu věcí. Ale pod mě jsou tady jenom příšery. Kdyby jsme si koupili ještě nějaký utopence. Jsou tady hajzlové. Pojď. Lidi a páni a dámy, tohle to jsou naši krásní utopenci. A už z nich sbíráme luty. Je nádherná hra stejně. No a oblast. Kolik to ještě musíme projít? A jo, tak to tady je takhle hezký. Odsaď, projdeme to sem. A vrátíme se zpátky v hospodě. A koukneme se ke kryptě. Přece... Žába! Žabička! Hop, hop. Čítám s tím, že potkáme ještě pár příšer. Nějaký pár gásty, nějaký jiný potvory. A pár lidí na zabití. No. Kdo pak to je tam uprostřed? Kdo to uhodne? Co to děláš tomu trpaslíkovi? Je to nečlověk, oholíme mu plnou housu. Co je ti do toho? No. Radši o to ty vypadni. Bratříčkuješ se s nelidmi, co? Schovej zbraň, nebo přijdeš k úhoni. Zapte toho pro mě, Jence. Řekli jste si o to. Tak jo. Všechno mám tady. Ty přijdeš k úhoni jako první spíš. Necháš toho trpajzlíka na pokoji. On ti rozbije hubu. Znám ho moc dobře. Aha. Jak to? Díky, že jsi to vyřídil s těma psama. Moment. Geralte, to jsi ty? Fuj, do psí mateři. Stalo se něco. Nevypadáš nejlíp. Zranili tě. Typický zaklínač. Chcípne si, oživne, 5 let ho nikdo nevidí a pak se přijde ptát, jestli se dá co nestalo. Kdo jsi? Jsi ožralý, lebo co? Hen to jsem já, tvoj kámoš, Zoltán Čivej. Kde jsi byl celou tu dobu? To nemůžu říct. Neboj se, kámoško, Zoltánovi Čivejovi ničeho vysvětlovat nemusíš. Prostě tě rád vidím. Nerozumíš tomu, ztratil jsem paměť. Pamatuji si jen pár posledních týdnů. Víš co, Geralte? Napijem se jako za starých časů. Vypadá, že tě něco žene. Moj kámoš se tu mal so mnou potkať, ale nikdy nedorazil. Možná má problémy. Nedivil by som se. Dal se k veverkám a dělal kšefty s havekáry. Veverky a havekáři. Veverky jsou nelidi. Co si myslejí? Že šisování spoza stromů jim zaručí rovnost. Havekáry jsou handlíři, co jim prodávají zbraně. Nejsem tu vítaný. Říká se, že za mor a besty možou nelidi. Našel by som si svého kámoša sám, keby to bylo jinak. Když něco zjistím, dám ti vědět. Díky, kamaráde. Řekni mi o těch veverkách něco víc. Jsou to nelidský usmrkanci, nakrmení romantickými pohádkami. Pozvedli zbraně, aby se za ty svoje ideály porvali. Za války s Nilfgaardem jich Emir zneužíval, aby v týle jeho nepřátel bordel dělali. Ještě jak je, se zeptáme. Jak je? Znáš mě, snažím se o vizimně rozjet kšeft s věcma z Mahakamu. Nic víc.
A mimo to na mě tlačí Breckenrixové, chápeš? Breckenrixové? Mám si zobrat Eudoru Breckenrixovu, ale můj budoucí tchán je až moc materiálově zaměřený. Šachta společný záměr, kde jsem po válce pracoval, se ukázala být úplně na huby. Časy jsou skurvené. Jo, Eudora Breckenrixová zase tak taky objevuje v knížkách. Jak je? Ještě jednu. Znáš mě. Mákam a vynáší to? Snad jo. Dost jsem do toho po válce nainvestoval. Prachy se musí točit. Mám pocit, že na to si měl talent vždycky. Geralte. Tak, teď když to ukončím, tak snad stínu udělat to, co tady je potřeba udělat, abych se dozvěděl něco o kouskách. O kouskovém pokru. Ale jestli mi uteče, tak to bude chtát ta hodna. Musím jít. Promluvíme si později. Který to má? Hele. Neutíkej mi. Stůj. Zoltane. Geralte. Našel jsem tyhle divné trpasličí kostky. Však ty jsou na kostkový poker. Náramná zábava. Není třeba se na to soustředit jako na karty, ale napínavé je to stejně. Kostky jsou náš trpasličí vynález. Po válce se hodně rozlezl, ale na tom není nic divného, bo ho každý žoldák hrál. Jak se to hraje? Tož si to rovnou zahrajeme, ukážu ti co a jak. Rozpaříme kostičky. Kolik dáme? Dáme 12. Tak. Klasický poker. Tyhle mám tady 4. Wow. Přidáme, mám 4. Ještě vyhrajem. Co máme teď? Trojičku. Sadíme 15, třeba ho přebijem. Ha. Děkuji ti, Zoltane. Peníze se hodí. Vyberem tady ty potvoráky. Do ohniště, to budem zapálit. No, kusky se bereme ještě jednou. Nebylo jich tady víc? Nevadí, to je jedno. Jo, ta nikam neutíká. Tady nějaký loot? Ne. Kikitiniki. Holoubek. Nějaký uťák, utopenec. Topilec. Tam je na druhé straně bujou, ale tam je ten, o kterém nám říkal lovec. Ten má trošku větší damage. Tak se na ně podíváme někdy jindy, až budeme trošku víc vyexpený. Tím si to tady krásně projdeme, ať máme otevřenou mapu. Což je taky dost důležitý. Když půjdu tamhle, tak ty hajzly po mně budou chtít glejt. A já ho pak budu muset schánět. Takže si to necháme taky na potom. Tady chodíš ty. Nechci zabít poutníky. Schovej ten meč, Geralte. Sakra, schovej to. Pokecat, ne? Žádnou práci pro tebe nemám. Nemáš pro mě práci, no to jsi šale hajzl. Ale já potřebuju práci, já jsem přece zaklínač. Zabiják monster. Vrah. Opička. Ne, neposer mi nohu. Ne, nech mi bejt. Mě to chce posrat nohu. Pomoc. Ne, je. Doufám, že to je ta... No, možná to je ta příšerka z té knížky. Co Geraltovi posrala nohu.
Co píšou? Nic čitelného. Hele. Zoltán. Jak si to šíne. Budeme rychlejší. Koukneme se ještě ke kryptě. Zpátky do hospody. Ukázali jsme si nějaký nový monstra. Což je, musím být dost důležitý. Pak si projde člověk, jestli má vůbec u nich nějaký záznam. Ohniště, není potřeba meditovat. A místo mocí. Se hodí. Nabijem si místo mocí. Asi nic. Rituál magie. Zase ohníček, nějaký plátínko. Kostí. Tady je schovaný ten alhul. A myslím, že ta krypta je zavalená, ale to se zjistí. Později. Všechno později, na všechno máme spoustu času, ale záznam už má 45 minut, takže si to musíme trošku pospíšit. Že jsme se někam dostali. Ale ta epizoda je nějaká jako moc kecací. Grál se musí vyptávat, co se kde děje. Chápu, ty si mu zase mluvit nechceš. Já s tebou taky ne. Tvojich bylinek, co by se dalo sebrat. Lidi. Takže budeme tady rychle pobíhat. Oh, bolí mě břicho, ta prokletá čarodějnice. Já nevím, jestli do toho teď chci jít, ale jo, nový věci. Oh, bolí mě břicho, ta prokletá čarodějnice. Jo, čarodějnice. Čarodějnice se tě proklela, protože jsi asi moc velký pijan. Jo, tam bydlela Abigail, kdy tam ležel ten týpek s bolavým bříškem. Hůra. No. Já si tady za kamerou projdu nějaký ty looty. Bych vás tím nezdržoval. Kočička. Mňau. A když tam bude nějaká zajímavá bedínka, nějaký dobrý lutík, tak vám o tom buď to řeknu, a nebo ne. Takže já se s váma rozloučím, dejte mi nějaký lajky, odběry, něco mi tam okomentujte, chápu, že tohle video je takový slabší, že tam všichni o něčem povídají a spíš se potřebujeme dozvědět, co se děje. Jakože tam řádí mor, že tam věstní bestie, viděli jsme dost animáků teďkon. Dobrý den, pánové. Můžete projít, prosím, rychlej. Poutník, se jim nic nepoví. Dobrý, děkuji, teď jsem tady já na řadě povídám. Já říkám, dozvěděli jsme se o moru, o bestii, že musíme najít velebného pána, aby nám dal nějaký... Tady tam k tomu uželo i nějaký ten prstínek. Takže budu rád, když mi moji hru hodnotíte. Uvidíme se příště a nazdar.